Zdravím celý realizační tým soutěže Mezi Junior. K sobotnímu finále jsem musela obětovat můj třídní výlet, ze kterého jsem s těžkými pocity odjížděla o 3 dny dřív. Následně jsem nestihla ani vysvědčení, protože z Prahy jsme se s rodinou vraceli až v pondělí večer a nebylo možné dostat se na úterý ráno do školy v Konovicích, kde studují zahraniční obchody s 3. rokem. Na vysvědčení stále čekám, snad mi dojde brzy poštou. Náš výlet do Prahy jsem si celkově užila. Nejenže semifinálová baráž dopadla celkem dobře, ale prošli jsme s rodinou historické centrum a navštívili jsme i Zoo Praha, v které jsme ještě nikdo z nás nebyli. Modlila jsem se ale doma na Moravě neohrála, protože tak hned po přijedu z Prahy mě čekal odjezd na Slovensko, kde máme chatu a kde celá rodina jezdíme na dovolenou. Ačkoliv tady na chlupě není na sportovní obžití, nebojím se o to, že bych neměla žádný pohyb. Například teď mi utekl pes a hodila jsem ho minimálně 3/4 hodiny. Může jít skrz ním srdce spát. Ve městě své prázdniny trávím většinou na vesnici, proto jsem s přírodou celkem zajedno. Přestane snáším různé havěti a něco jako je tohle. Jedna zruda, další hnusák. Jak jsou na dva při sobě, ukaž se. No fuj. Takový výžran. A ještě tady, počkej, to jsou úplně všude. Ještě kadilko. Prázdniny pro většinu z nás znamenají více volného času. To nestíhá přes školní rok, je hra na klavír a je mi to velice líto. Za kvalitu tohoto videa se omlouvám, ale je 10:30 v noci, právě jsme přijeli ze Slovenska a lepší to nebude. Dám si to za úkol do příštího týdne. Zatím se mějte.